tak oni by měli mít 50 na 50, měli by dávat 60, teda měli by dát 50 na 50, takže 50 korun pro streamera, 50 korun pro Twitch a Twitch si třeba bere 60 a streamer 40. Takže oni ti slíbí 50 na 50, což už tak je hrozně moc garbage, i když samozřejmě lidi budou říkat, a vy nevěšní čuráci, vole, buďte rádi, vole, běžte makat, vole, vy svině, vole, za mých let, vole, kury, vole, vy byste šli do vojna, tam byste chcípli, vy malý sračky. My to chápeme, jsme totální chcíplí nuly a absolutní vlastně spodiny společnosti, nezasloužíme si ani korun a měli by se všichni vlastně samozřejmě odpadnout v Minecraftu. Takže jakoby nejenom, že ti Twitch dává už tak na píču procenta, ale ještě ti z těch na píču procent pojebe tě ještě. Prej teda. Takhle jsem to slyšel jakoby od streamerů většinu.